Stovky lidí na náměstí Svobody letos zavzpomínaly na události 17. listopadu. Letošním tématem byla svoboda a odpovědnost. Co pro vás znamená svoboda? Všecko. Všecko. Možnost dělat, co potřebuju, co chci, studovat, cestovat, pracovat, všecko. Svoboda pro mě znamená vlastně základní lidskou potřebu. Svoboda prostě vše. No svoboda strašně moc. Já nevím, co na to mám, že úplně jsou dojatá. Svoboda pro mě znamená obrovskou veličinu a je to věc, která si myslím, že je hlavně vnitřní. Téma návštěvníky provázelo celý nedělní den. Svoboda a odpovědnost jsou pro nás dvě strany téže mince. To už vlastně říkal Václav Havel tehdy a my s tím naprosto souhlasíme. Svobodu se nejde užívat bez odpovědnosti. Je to základní hodnota této společnosti a je na každé generaci, aby si ji ochraňovala. No, podle mě svoboda s odpovědností souvisí tak, že se svobodou přichází svoboda slova, takže bychom měli být zodpovědní za to, co říkáme, když je to veřejné. Festival Brněnský 17. se uskutečnil už po 8. S kulatým výročím se ale návštěvníci dočkali pár novinek. Však na tady toto výročí 35 let od revoluce jsme si připravili novou vizuální podobu od tady brněnského B-týmu a také jsme přivítali velká jména na hlavní stage, stejně tak při debatách na vedlejších ulicích. Nechyběl ani doprovodný program v podobě koncertů a řečnických bloků. Strach a svárty ať pominou. Symbolicky, přesně v 17 hodin a 11 minut zazněla modlitba pro Martu v podání Markéty Matulové a česká hymna, kterou zaspívala Aneta Langerová. Akci završil lampionový průvod, který se vydal po významných místech spojených s osudovými roky. Dnešnímu programu předcházel celotýdenní festival Křehká svoboda. Jeho součástí bylo také ocenění významných osobností univerzitními medailemi. Tu zlatou získala zpěvačka a signatářka Charty 77 Marta Kubišová. Pro Muny TV Zlata Balkovská a Aneta Koudelová.